Děkuji, dobrý den. Já bych se s vámi rád podělil o další překvapení ze specializované laboratoře EU pro neuvěřitelné předlužování. V posledním newsletteru CEPu mě totiž zaujal článek paní Stanislavy Janáčkové na téma skrytá rizika eurozóny. Paní Janáčková mě upozorňuje na zneužívání systému Target 2 pro skryté financování jižních států Evropské unie. Target 2 je mezibankovní platební systém pro zpracování přeshraničních převodů v EU v reálném čase a vzájemné vyrovnávání bilancí jednotlivých států probíhá prostřednictvím jejich centrálních bank. A právě toto vzájemné vyrovnávání, clearing, je masivně zneužíváno. Závazky jižních států, Řecka, Portugalska, Španělska, ale i Irska, nejsou v systému Target 2 vyrovnávány a vzniká tak schodek, který je financován ze severních zemí. A dnes dosahuje již neuvěřitelných rozměrů. JP Morgan ve své analýze uvádí, že Německo má k lednu 2012 systému Target 2 pohledávky za 500 miliard eur, Nizozemí 170 miliard eur, Lucembursko 110 miliard eur. Celkem tedy bezmála 800 miliard eur, nebo i neuvěřitelných 20 bilionů našich korun. Tyto peníze jsou v systému Target 2 k dispozici velmi levně za referenční sazbu ECB, tedy 1%. Výše takové půjčky není limitována a úroková sazba neobsahuje vůbec tržní pohled na rizika spojená s věřitelem. A ta jsou velká. Systém Target 2 totiž neřeší, jak vzájemně vypořádat závazky a pohledávky v něm vzniklé. Pokud by nějaký účastník, tedy členský stát, vystoupil z eura, pak systém neřeší, jak toto vyrovná. Učebnicový příklad měnové odluky, dělení Československa, které své měny rozdělilo opravdu rychle a z pohledu občanů obou zemí i bezproblémově, si také s tímto problémem neporadilo a ČNB svou pohledávku ve výši 2,4% HDP nedostala zaplacenou a nakonec ji odepsala. To bude asi jeden ze skutečných důvodů, proč se Německo snaží za každou cenu udržet euro a zavést systém ESM, proti kterému zde dnes protestujeme. Rizika spojená s pohledávkami v systému Target 2 jsou totiž srovnatelná s držením vládních dluhopisů Řecka, tedy velmi vysoká, hraničící až s hazardem. Dlužnické státy mají totiž dohromady jen 56 miliard euro v devizových rezervách, což je v poměru k 800 miliardovému dluhu jen směšná částka. Řekněme proto společně ne ESM a odmítněme financovat nebo alespoň schvalovat hazardní finanční transakce Německa a dalších zemí EU zaštiťované pod hesly dobrých úmyslů soudružské výpomoci v rámci Evropského svazu.